Bude zmizí. Ty a vy to na to, že to je jen na chvilku, tak to trvá celkem dlouho. Tak to jo. Ale zase jsem na té musel čekat, takže já bych to mohl za nějakých 30 minut dal. A, otvoril jsem dvere, tak už je to. Už to nebude tak to. Ježíš, nepadaj dole. Bylo prostě. Fuck you. Ty, tady jsou to sami halucinace akorát. No jo. Haluška sem, haluška tam. Furt mě něco píská v uchu. Jo. Čekaj. What? Oh la la, hello Mr. Prase. Kde jsem do prdele? Aha. Ne, nemám olej. Nemám ojel. Jakože what? Proč jsem zase tu? Aha, tato místnost je úplně bezvýznamná. Klíč. Ježišmarja. Proč se to tu všechno zasnulo? Čekaj. To by prostě nebyla amíček. To jsou sami bezvýznamné místnosti. Už jsi byl tam? Já nevím, já už si to bludiště nepamatuju, jak jsem ho proběhl. Vím prostě, že jsem běhal nějak randomně. To já a dostal jsem se k velkému klíči na zdi. Jo, to já těž už. Tak stačí se vrátit k začátku a použít to na ty dveře, co byly vedle těch červených. No. Já jsem jich už otvoril. Já už jsem v dekom druhom prostě, ale teraz už fakt nevím kam. Ne! Si robíš prdel. Také halucinace. Já už jsem někde tam, jaká táto posledná večera tu je. Dobře. Jo, tak tam jsem zrovna teďka byl a ukradl jsem tam klíč někde ve skladu. Říkáš ve skladu, takže to možná bude no, v těchto dverách. Ano. Zmizí. Olala. Ola. Debilní dveře. O, byla tam taká ta krv. To je tohoto, jablko. Zobral jsem nějaký klíč, no ale. Fuj. Je. Au. Jau. Jau. Máme halušky. Au. Jakože pardon, teďka se mi to úplně vůbec neseklo. Počkej. Ono by to malo být, počkej. Čekám. Tu jsou nějaké zamknuté dvere. Jo. Jsi tak, na také dlouhé chodbě. No. Já tady teďka jsem zrovna přišel k další poslední večeři a tam mě to úplně pohlagovalo hru, takže teďka už je to lepší. Jo, už nemám oil. Oily. Ne. What? Prasata, vážně? Ale počkej, kam jsi šel ty? Já nevím. Takový custom story, to jsem ještě nezažil. Tu je to ta bezvýznamná místnost další. A tu je zase zamknuté, what? A s tím, co si to otvorím, že? A? Jak jinak, ty kokos? Já už tomu fakt nerozumím. Já taky ne. Já jsem zase v nějaký bezvýznamný místnosti. Ježíš, další posledná večera a teraz tu všetko začalo. What? No, to je to, o tom jsem mluvil. No, ten musí být dobře zhulený. Jo, mám papírky, trávu, vodní dýmku, tak se můžem pořádně zdonit. Hej, kam jako... Kam se mám dostat? To já taky nevím. Já nevím. Když tu se to zasypalo? Tu je... No a teďka mi začalo svítit slunce. Počkej, no tak tu custom storyke dokončíme. To bude paráda. Ty, kam já mám jít? Já jsem tady proběhl úplně všechno. Zase jsem někde v prdeli. Vito, já to budu muset pípat takovým způsobem. O, tady. To je jedno. Tady. O, já ne. Hej, what? Co? O, to bylo dobrý, to bylo dobrý. Co? Teďka normálně jsem kliknul na dveře, za mnou zombík a ono se to samo otočilo a otevřelo taky. Proč
prostě dobrý, no, jsem v další oblasti. Že what the fuck? Kam mám jíst? Hej tyjo, kam... Jak dlouho tohle potrvá, to mě zajímá. Aha, teraz už jsem tam, kde ty. Aha, já už jsem se dostal z toho černého ničeho. Jo, já taky. Teda za mnou zombie bylo a jsem se to samou otvoril. LVK a 95. On se furt len něčo pýta, zase je tu ten panic. Fuj. Hej tyjo, co to je? Nějaký rušení tady úplně. Do prdele, je za stoličkou. Počkej, já jsem no. Stoličku vlastně prehledala skrýňu. Ne, prostě ono to nemůže zůstat chvilku světlý, ono to musí vždycky zčernat. To je zvůj smysl. To by nebylo amnízia. Da. Ježí. No, seš tam jak já. No ty, že... Ano. Ty jo. Ty kokos. Nějaká žena tu dobře musela mať krámy. I'm having my period. Zase to ruší, ty kokos. Zas, ne, počkej, to se ti přeměňuje ta oblast. Jedna, dvě, troskám, tři. Musím následovat krev. Jo. Musíš nasledovat odtok. Víš, co je dobrý, že tady jsou akorát halucinace. Nemám klíč, nemám. No veď to je dobré. Kdyby to bylo právě zombici, no tak to by som se asi nejspíš posral. Ahoj, Ritier. Díky za hlavu. No teďka se to rozbojuje. To jdu napravo, jsem pravák. Dobre, už asi nebudem brať hlavy. Ty, vy to, co jsi to vybral za zhulený custom story, tohle... O, okay. Točíte schody, počkaj, ještě to. No tak musíme jít, točíte schody, už si tam. Točíte schody? No. Nejsem. Já tady následuju krev akorát. Aha, tak to jsem dělal už. Ježíš. To nič. Jo, už jsem tady. Ježíš. Co to? No, já to slyším každopádně, takže... Co? Já jsem zase v posteli. Další noční mora. Tak tomu custom story už vážně nechápem. Já taky ne, a každopádně teď mě to, no, zase hodí do postele určitě, že jo, jak říkáš. Jo. Another nightmare. No, oh yeah. Tam jsem těž. Tak on se úplně z té postele vyplazil. Jo. Takže třetí. O, guláš tu má. Už nemá. Kradu. O, ne, počkej, zober guláš. Tak. Hej, kde je olej, kde je ojel? No já už tu asi možno takých 10 minut běhám bez oleja a i dlhšie. Ježíš, ne! Ne, pusti ten! Au. Hej. Konec. Oh, my jsme to dohrali! Aspoň já. Počkej. Že by? Jo, na mě tam spadlo nějaký stůl, guláš a ještě něco. House of Panic je kompletní. Ježíš. Tak to zvolené custom story jsem ještě nehrál. Tyjo, tak ale jak to rozdělím, no? Mám to, má to skoro 3/4 hodiny. Ježíš. Tak to asi zase nebude na jeden take, ale na dvě. Na tři. Možno i na tři, hej. Ty jo, tak asi přeskočíme titulky. Jo.
Tak nič, my sa s vami lúčime tým pádom. Ja som uvítaval, vám sa rozlúči. Na skranu! Áno, keď sa vám video líbilo, môžete zanechať like, koment a keď chcete vidieť viac videí, dajte subscribe. A my sa s vami lúčime. Nie, tak... Jak, dejte subscribe mne, pak taky Vitovi, on si to zaslouží. Pak dejte ještě našim dvou spolučníkům, čiže Frostovi a Revimu. Děkujeme. Takže zatím čau. Čus.